Okončete prosím výstup a nástup, dveře se zavíjají. Příští stanice, Rajská zahrada. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavíjají. Příští stanice Kolbenova. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavíjají. Příští
stanice Vysočanská. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Vážení cestující, z důvodu dílky tento spoj končí jízdu ve stanici Palmovka. Děkujeme za pochopení. Okončete prosím výstup a nástup, dveře se zavíjají. Příští stanice Palmovka. Tady nepoznáte, kde je první, kde je druhá, protože tady podle tohle je tam druhá, tohle je první, jenomže tady je to zase naopak, tady je první a tady je druhá. To udělá trošku vyběrný. Ale vidím na hovec, prosím, vidím čekovici, to vypočenici, ten kolovici, tady dám si jako byl si dňávlice. My mám je to úplně. Chvíličku to tady bude, tak jsme připraveni. No tady jsou v obojí stranu úplně stejný. Ale tady už to máme. No tady to je. A dokonce tady je to taky. Vidíte chyba. První kole je směr zičím, druhá je směr černý most. Jenomže tady, když to obrátím, tak je to zase tak, že tohle je první i druhá, tohle je taky první i druhá. Jo, aha. Aha, tak se omlouvám. Tak my to dneska teda tak ukončujeme to. Bohužel souprava nám vykojila, ale... Na chvíličku.